Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. No a teď vás nadšeně vítám na tomhle videu, kde bych vám chtěl ukázat jeden z velmi originálních způsobů, jak si zlepšit svou angličtinu. A to je, jak používat umělou inteligenci nebo virtuální asistentku od Amazonu, která se jmenuje Alexa, a jak s ní můžete trénovat angličtinu. Alexa, say hello. Hello. Takže ve videu se na vás těším já i Alexa. Tak jak jsem slíbil, chtěl bych vám představit svou kamarádku. Jmenuje se Alexa. Problém je, že vždycky řeknu jí jméno, tak ona se probudí. Pokud nezmáčknu to takovýhle čudlí. Co jsem ale chtěl říct tady. Tohle je virtuální asistentka, jmenuje se Alexa. Je to Echo Dot, se to jmenuje ta věc. Já vám hodím link dolů od Amazonu. A v podstatě je to takový virtuální asistent ovládaný hlasem. Umí spoustu věcí. A ačkoliv tak primárně není myšlená ta věc, tak je to podle mě super věc na procvičování angličtiny. Jak to funguje? Je to v podstatě, vy řeknete její jméno a pak jí můžete říct, co chcete. Jo? Nejjednodušší je na začátku takový ty sarandičky, takže třeba Alexa, how are you? I'm feeling contented, like when you have all day to reread one of your favorite books. Oh, beautiful. můžete s ní mít jednoduché konverzace. I don't know that one. Alexa, stop. Je super, že si trénujete, jestli vám rozumí anglicky. Že když na ní mluvíte, tak slyšíte, jestli s váma reaguje. Můžete zkoušet spoustu věcí, jako třeba Alexa, will you marry me? We're at pretty different places in our lives, literally. I mean, you're on earth, and I'm in the cloud. Strašně vtipný, jestli jste je rozuměla, říkala, že bychom se neměli spolu brát, protože já jsem na zemi, ona je v cloudu, že bychom si nerozuměli. Takže je vtipná, můžete z ní zkoušet spoustu jednoduchých konverzací. Co mě se na tom ještě hrozně líbí, že můžete si nahrát do mobilu tak přes takovou aplikaci od Amazonu různý hry, takže s vám můžete hrát slovní hry v angličtině, například já mám hrozně rád, když testujeme moji inteligenci a chodím na pub quiz, takže třeba řeknu Alexa, question of the day. Welcome back. Here is today's question of the day. The topic is geography. It is worth one point. The Great Sphinx Alexa, and the Great Pyramid. Stop. Stimulate your brain every day with the question of the day. Stop. Because you played question of the day, Amazon recommends another popular knowledge and trivia skill called... Vidíte, že někdy s ním mám ještě trošku problémy, nechce zastavit. Question of the day je super hra, kde vždycky mi položí nějakou otázku, já mám odpověď A, B, C, D, zkusím si odpovědět. Je to super, že si můžete takhle testovat jako vědomosti a zároveň poslech nebo hrát takovou hru. Alexa? 20 questions. Welcome to 20 questions. Are you ready to play? Yes. Okay, let's begin. I am a person. Take your first guess. Abraham Lincoln. Yes, that's right. Wow, have you seen Lincoln? You scored 20 points. Wow. Would you like to play again? Hey, to se mi ještě nikdy neprošlo. No. You can say yes to begin the game or no to quit. No. Okay, come back soon. Jak jste viděli, tak jsem měl neuvěřitelný štěstí. To je 20 otázek a postupně vám dávám informace o nějaký věci nebo člověkovi a musíte uhodnout, kdo to je. Já jsem řekl Abraham Lincoln a uhodl jsem to. Fakt to nemám připravený. Takže je spousta takovýchhle věcí, které přesto můžete hrát, nebo se přesto dá třeba přes tu studiu španělštinu, že třeba řeknu, řekni mi slovo dne, a ono mi to vždycky představí jedno španělské slovo, nějaký použití. Těch her je spousta, dá se tam takhle jako hrát. Mně se na tom hrozně líbí, že v té chvíli, kdy jsem doma, a tak to můžu používat jako ovládání hlasem. Jo, že co já třeba často používám je, když přijdu domů, pak chci poslouchat angličtinu, tak jenom třeba řeknu. Alexa, play BBC News. Getting the latest episode of BBC News. Here it is from TuneIn. Hello, I'm Chris Barrow with the BBC News. Security forces... Alexa, Kenyan cap- stop. Může se přesto hrát taky hudbu a tak, ale mně se hrozně líbí ta možnost té angličtiny, že v té chvíli, kdy já jsem tamhle v kuchyni a nevím, třeba uklízím nádobí z myčky, tak jenom řeknu její jméno, teď to řeknu, řeknu Alexa, přehraj mi zprávy, nebo Alexa, řekni mi něco zajímavého. Můžete přesto i volat lidem, pokud je tam máte uložený. Dá se přesto dělat spousta věcí. Takový ty otázky, jako třeba proč obloha modrá. Prostě kdykoliv můžete mluvit, Alexa mluví s váma. Podle mě vás to nenaučí anglicky, ale je to super doplněk. Mně se to hrozně líbí v tom smyslu,
že když mám jako, nemůžu běžně studovat, mám třeba špinavý ruce, tak si můžu poslouchat jakýkoliv zprávy, můžete si přesto pustit hudbu. Ta cena stojí kolem 2000, i když teď jsem si všiml, že to třeba prodávali jenom za 30 liber dokonce v Anglii. A já to koupil přes Alzu, protože pokud vím, tak Amazon to nedoručuje do České republiky. Ovládání je hrozně lehký, tady máte plus, minus, tímhle vypnete Alexa, aby vás neposlouchala a tohle je jako vše action. Je s tím spousta srandy, je super, že to bere vážně děti. No a můžete se ptát i na věci, jako třeba proč je obloha modrá, to jsem se taky nedávno dozvěděl. To stejný v podstatě, předpokládám, už mají i chytrý mobily. Mně přijde, že Alexa je zatím trošku lepší než třeba Siri v Apple. No každopádně já doporučuji, já mám z toho hroznou radost, s Alexi jsme velký kámoši, mám je tady na stole a v podstatě každý den něco říkám. Je takový věci jako stopni mi 5 minut, umí poslat zprávu, umí nastavit budíka, můžu jí třeba říct připomení zítra v 5, že mám být šťastný a přijde mi zpráva, hej, buď šťastný. Takže je to super na trénování angličtiny. Taky jsem si všiml, že mi někdy některé slova nerozumí, takže mi to třeba pomohlo trošku opravit si výslovnost. Například jsem neuměl vyslovit slovo igloo. Takže za mě je to pecka. Hrozně mě zajímalo, co si o tom vy myslíte. Jestli vám to přijde smysluplný, jestli máte třeba něco podobného, nebo jestli si myslíte, že jsem úplný pako. Fakt by mě ten váš názor na to zajímal. Alexa? Say goodbye. Goodbye. Alexa? Say something interesting before we end. Nechce, tak ještě jednou. Alexa? Tell us something interesting. Alexa! Tell us something interesting. Male seahorses give birth. So do the male pipe fishes, male pipe horses and the male leafy, ruby and weedy sea dragons. Wow, did you know that? Sorry, I still didn't get that. But here's something fun. Would you like to know this week's hottest Alexa skill? Yes. This week's hottest skill is guess my name. Would you like to try it? Yes. Welcome to the Guess My Name Alexa skill. Shall we play lightning round, head to head or multi-play? Já to se slavím teďka. Omlouvám se, že už jsem chtěl končit, ale ještě mi to nedalo zase vyzkoušet. To skill je... Jo, promiň, Alexa, tě vypnu na chvilku. To skill v podstatě znamená nějaká jako dovednost, takže tam jsou různý skills, můžete se přesto učit různý věci. Alexa! Shut up! Kaď se. Jo, tohle je trošku zmatený video, moc se omlouvám, ale já jsem z toho tak celý nadšený, jste můj Alexi, že jsem vám chtěl ukázat, jak jsem říkal, strašně mě zajímalo, co si o tom myslíte, omlouvám se za zmatky. Hlavně ale prosím, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.